Komunita sázkařů.cz je nezávislá platforma pro všechny sázkaře. Jedná se o náš společný prostor, kde můžeme svobodně sdílet informace mezi sázkaři v různých podobách a odvětvích, kde je každý z nás důležitou součástí komunity sázkařů, kde zajišťujeme verifikované tipy, kurzy a jejich nezávislé vyhodnocení, kde najdeš zajímavé informace o sázkových kancelářích a kasinech, kde bojujeme za lepší podmínky pro všechny sázkaře, kde můžeš konečně svobodně diskutovat a srovnávat kurzy mezi sázkovými kancelářemi, debatovat nad hodnotami kurzů, bonusů či druhů hazardních her s ostatními členy, kde každému členovi dáváme možnost zdarma evidovat své sázky, výhry a prohry v rámci nástroje Deník sázkaře, kde pořádáme pro členy komunity pravidelné soutěže, které přinášejí nejen zábavu, ale především hodnotné a zajímavé ceny, které může vyhrát opravdu každý. Na společné a nezávislé platformě komunity sázkařů je jedno, jestli jsi začátečník či profesionál, protože to pravé místo, kam zajít pro tip, zábavu, radu či inspiraci, je právě jedině na komunitasázkařů.cz. Připoj se k nám i ty a využij všechny výhody, které nám všem komunita nabízí.